Ahoj děti, podíváme se na stranu 55, cvičení 1. přečteme si zadání. Rozhodněte, která z následujících staveb odpovídá všem třem pohledům. Takže máme nabídku pohledu ze předu, zhora, zprava a už jsme takováto cvičení dělali, takže prosím, vyberte si jednu stavbu, která odpovídá všem třem pohledům: zepředu, Zhora zprava. Tak. Co se vám nejvíce líbí? Zapište na kousek papíru, aby bylo jasně prokazatelné, co jste si vybrali. No a já bych si vybral B. Proč ze předu dvě řady, dvě řady. Zhora chybí pouze tady ten levý přední roh. Ano. A zprava, když se podívám zprava, tak dolní řada tam je, a tady jsou ještě v té druhé ty dvě zadní. Takže B, řešení? Ano, výborně, jdeme na další. Takže zase tři pohledy. Vybírejte. Vybírejte, která stavba odpovídá všem třem pohledům. Váš výběr zaznamenejte. A nyní se do toho pustím já a já tady mám problém. Já bych vybral D, ale to D ze předu, to je v pohodě. Jo? Dvě řady, dvě celé řady, tady ještě jedna na vrchu. No a teďka pohled zhora. Tady nevím, co je v tomhle místě, v tomhle sloupci, jestli tam je ta jedna. Ale pokud má něco odpovídat všem třem pohledům, tak tam něco určitě je, tam dole leží jedna krychlička. Protože pohled zprava, tady jedna, tady dvě, tady tři. Tady tenhle ten pohled jasně neodpovídá pohledu zprava. Tenhle ten pohled zase neodpovídá pohledu zpředu, takže volím D. Je to tak. A jdeme na další to vypadá jednodušeji, takže vám dám i méně času. Vyberte, na papír označte a jdeme na to. Já vybírám Ičko ze předu úplně všechno. Z vrchu tady chybí ten pravý přední roh a když se podíváme zprava, tak tady je taková díra, tady chybí. Vidíte? Tak, to by mělo být dobře, Výborně. Takže máme zase procvičeny stavby. No a takový úkol, který říkám dosti často, vemte si krychličky, vemte si čtverečkovaný papír, stavte a kreslete pohledy ze předu, z a zprava.